den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl pokračujeme s hosty, pokračujeme se skutečnými reálnými ženami, tak jak se vám říkala, že spouštíme další díly seriálu. A je mi ctí dneska přivítat mou přítelkyni a můžete se s ním vlastně setkávat i u nás na prodejně, protože je to taková dobrá duše, La Gabriela Opava, velmi fundovaná, šikovná a nádherná žena Jitka. Pojď k nám, Jituš. Ahoj, Kapko. Ahoj, ahoj. Jituško, dneska si představíme Monary, především teda značku Monary, kterou jsme odstartovali na e-shopu www.monary.cz již minulý týden. Ty to víš, ty nás sleduješ. Co říkáš na tu kolekci? Přenádherná. Jako vždy. Monary prostě nemá chybu. Jo, jsou to skvělé materiály, ale já bych dneska chtěla díky tobě, nebudem se až tak zaobírat postavou, protože za mě máš postavu dokonalou. Jitka prostě upřímně nádherné, prostě plné ženské křivky, ale ve velikosti u Monary prosím vás 34. Maximálně 36, takže je to neuvěřitelné, ale já bych chtěla opět trošičku ťuknout na věk. Protože často se nám stává, ty to znáš z prodejny, že ženy se dehonestujou věkem. Je to tak? Jak ty to vnímáš? Velmi. Hodně ženy prostě už nemůžou mít šaty bez rukávku, s holýma rukama už vůbec ne. A prostě žádné upnuté kolem na tělo, hodně řeší. Trošičku ve vyšším věku, ani bych neřekla ještě ani moc, někdy i mladé, ale jako starší ženy, ty už prostě by asi takové šaty, jako mám já, na sobě neoblékly a je to škoda. A my jsme to tady teďka natáčeli a Jituš, je pravdou, že se ti moc líbí, že? No, jsou nádherné. No. Je to tak, takže víte co, chtěla bych tento díl věnovat trošičku nejenom představení té kolekce, která je skutečně překrásná, je v základních barvách, vlastně tady má Jitka půlku na sobě, je to modrá, tmavě modrá, do toho jde bílá a vlastně na mě můžete vidět džíny v té světlejší verzi, takže kombinace skutečně jakoby marína stylu, ale v takovém deluxe nádechu, trošičku něco jinak. A jak jinak, se podíváme právě teď na videu. Monary a šaty. Ne vždycky máme nabídku šatu a většinou jsou velice rychle vyprodány. Proč?
protože skvěle sedí a vy tento styl šatů prostě milujete. Je pravdou, že asi před rokem jsme točili v pořadu Moda bez mola takový díl, který se jmenoval Věk je jenom číslo. Věk je jenom číslo, já si zatím absolutně stojím, protože za těch 15 let, co se pohybuju v tom modním světě a co hlavně komunikuji s ženami, tak vím, že jsou ženy, které v 80 a výš dokážou být tak. Mají styl, mají v sobě jakousi mladistvost, jakousi jiskru, která je neskutečná. A znám ženy, kterým je 40 a už řeší ruce a už na sobě vlastně hledají ty nedokonalosti. Dejte ty nedokonalosti pryč, prostě si jich nevšímejte, soustřeďte se na to, co je krásné a to zdůrazněte. O tom ta móda je. A my vlastně s Jitkou dneska chceme ukázat, že třeba tyto šaty mohu nosit já, ale může je nosit i Jitka. Jsme věkově trošičku jinde, ale to vůbec nevadí, protože vy sami uvidíte, že jsou krásné na nás obou. A ať už si vyberete černé nebo modré, já si myslím, že je to vždycky super volba. Ten materiál. Pro neznalé zákaznice těchto materiálů a vlastně vůbec Monary se vám může zdát ten materiál pevnější, ale opak je pravdou. Já ho přiblížím takhle ke kameře, nevím, jestli to prosvítí to světlo, ale on je vlastně jakoby takový průsvitný, jakoby to byla síťovinka z bavlny, ale přitom neprosvítá spodní prádlo, nic takového. A tím, jak je 3D, tak vlastně tam vzniká mezi vaší pokožkou a tím teplem zvenku určité vzduchové bublinky, které vlastně paradoxně ochlazují to tělo. Takže vůbec to tak není, jak to vypadá. Monary samozřejmě neudělá materiál, který byste nesnesli v tomhle období na toto období. Takže jsou skvěle padnoucí. Řekla bych, že střihově jsou více do sportovna, takže ženy, které milují takové ty, na Moravě jim říkáme utíkáčky, tak jestli milujete ty šaty, které nahodíte, běžíte a prostě zvládnete v nich celý den, tak to jsou ony. Volte modrou nebo černou, obě dvě jsou překrásné. A ještě zmíním jenom detaily, protože ty možná neuvidíte až tak na těch fotkách, nebo si nevšimnete. Nástřihy na rukávech, nástřihy na spodní části těch šatů, délka lehce nad koleno, ale jak jsou tam ty nástřihy, je to takové vlastně sexy, trošičku dravější. No a nápisy, které jsou vlastně vyhotovené z kamínku a z takového lesku. A vidíte, že vlastně vždycky se mění barva kamínku podle toho, jak máme ty šaty barevné. Šaty, které byly ramínkové, jste viděli před chvilkou na Jitce, ty jsou prostě úchvatné. Ten střih je báječný, schová se tam kde co, protože opět ten nástřih je pod těmi prsy, takže vlastně v podstatě tam je ten závinovací efekt, jsou střižené tak, aby byly hodně splývavé a ta délka je pod kolení, takže zase kdo třeba řeší kolena, tak tam schová kolena a přitom zůstává vlastně ten střih velmi sexy, protože ty záda a ty ramínečka, no wow. Ještě jsou tam navíc posouvací, jakoby, jak to máte na podprsence, tak taky ten posouvací jezdec, takže se dají ty ramínka ukočírovat tak, aby seděly. A moje šaty, které se mi líbí, protože jsou hravé, veselé, jedete na dovolenou, ať už vyrazíte do ciziny nebo tady v Čechách, tak vysoce komfortní právě na jízdu autem, právě na takový ten den, kdy víte, že se budete hodně hýbat. Je to modrá, není to černá, je to temně modrá. A tady pozor, já doporučím se vždy dívat na proužky jejich nasazení. Tady je exkluzivní nasazení proužku. Ty švadlenky musí dávat velký pozor, aby jim ten proužek neuhnul. A takhle poznáte vlastně na první pohled, jestli ty šaty jsou skutečně jako top kvalita, anebo to šili někde, bůh ví kde. Nádherná je také grafika, která je vlastně otočená, takže nahoře má grafický nápis takto a jakoby se na vodní hladině odrážela do spod. Takže taková zase nápad, který má švih. A samozřejmě lampasy, ty lampasy nám prodlužují opticky postavu a trošku jakoby změní ten nástřih těch proužků, protože ženy se bojí proužků, že jako rozšíří. My jsme si říkali, že vlastně ty horizontály jsou vždycky takové, které upozorňují
Ale tím, že tady máte nápis a tady máte vlastně ten lampas, tak to pracuje ve váš prospěch. No a dost bylo mluvení, pojďme se podívat na ty šaty teď a tady s Jitkou a se mnou. Kalhot a máme tady dost triček, takže v rychlosti ukážeme, co tady vlastně můžete najít. Moje velice, velice oblíbené, musím říct, pro ten vytenčený materiál jiný střih a nádhernou grafiku, která je propojená právě zelenkavou, žlutou. Takže kdo si letos oblíbil žlutou, zelenou, béžové odstíny nebo má rád klasickou černou, tak ke všemu tomuto půjde vlastně tohleto tričko. Sestřička tohoto trička s tunýlkem, jak už jsme říkali, velice oblíbené. Vidíte, že i na tričku se dělají nárameníky, takže něco, co je extra jiné ze saténku. A tady to je taková tričko halenka, kdy vepředu máte pevnější materiál, vzadu ten měkonký pružný a opět oblíbený tunýlek. Zase fresh listy, zelenkavá, takže nádherná kolekce. A já, když jsem začala u této kolekce, tak musím pokračovat na druhou stranu. Už bohužel poslední sukně v 34, ale kdo si ji pořídil, tak kombinujte ať už s jednoduchými kousky nahoru, a nebo právě s těmito, s tou džunglí, s listy, s pralesem. Má to ten nádech a je to tak správně. No a ještě něco takového exkluzivního pro ženy, co mají rády takovou dravost. Tak tato kolekce právě na období červnu, červnového období, tak je taková zajímavá v tom, že obsahuje jak tu tmavě modrou, tak tu černou. A ta černá je právě osvěžena těmi palmovými listy, tygrem a právě hezly jako jungle. Tady jsou exkluzivní kamínky v ombre efektu zelené a zase vazačka. Já bych řekla, že kdybych měla definovat jeden prvek, který byl letos, nebo je letos v létě, top aktuál, tak jsou to prostě vazačky. Na všechny způsoby, ať už to uděláte z košile, nebo to máte takto na tričku, je to prostě top, top, top aktuální záležitost. A jak jinak? My bereme vždy, prosím vás, nahoru
kabátky. I když toto období je hodně horké a vy si říkáte, já kabátek teď nepotřebuju. Ano, teď aktuálně ne, ale za chviličku uvidíte, že se počasí třeba může měnit a opět se vrátíme ráno aspoň k nějakým sáčkům kabátků. A tento já bych ráda takhle upozornila, že je nádherně zpracovaný a na co si dávat pozor, když vlastně si kupujete takovéto věci, tak vždycky se dívejte na tvarování švů. Ty švy, když jdou takto jakoby do těch princesů a různě hodně je tam natvarováno, tak to značí, že vidíte tady, tento je třeba mimořádně exkluzivní a to značí, že to sako bude na tělo, bude sexy, bude prostě proštíhlené a bude vám obtékat tu postavu. Takže toto v černém, výborný pružný materiál. Měli jsme stejný střih té lehké zelené, jestli si vzpomínáte, takže teď tentokrát pro milovnice černé. A další kousek, který ještě musíme ukázat, tak je sáčko, svetřík, říkejte tomu jakkoliv, s odnímatelnýma vycpávkama, což je další trend vlastně tohoto období. Jsou to nabírané jemně rukávky a vycpávky, respektive definované ramena. No a Monary umí ty věci prostě skvostně, protože jednu klopu vykamínkujou a druhou klopu ne. Ty klopy vlastně nejsou na klasické přehýbání, ale jsou v takovém minimalistickém, futuristickém stylu. Zase opět jejich oblíbené nápisy, které dávají hlavu a patu, protože nejsou to jen tak jako nápisy love, ale jsou prostě velmi chytré. A lurexově vypletený úplet. Zase vidíme grafiku, vidíme jakoby tu smyslnost v tom. A tady už jako ten šatník můžete mít čistě minimalistický, založený třeba na černé. A tohle bude taková ta tečka, ten bombonek. A Jitka už se nám stihla převlíknout. Tak Jit, už pojď. Pojď nám to ukázat, jak to vypadá v akci, v praxi. Tak teď jsme takové vyletněné v Monary. Já si myslím, že ty trička, kdo je zažil, kdo je má v šatníku, tak ví. Ten pocit je neskutečný. Je. Tady tohle je teňonké. Tam to přece jenom byla spíš taková tričko mikinka. Ano, ano. Přesto velmi příjemná, trošku chladivá. A tady tohle tenňourinky, nádherný, jemný materiálek, příjemný na tělo. No a kalhoty. A kalhoty. Kalhoty Atelier Garder. Kalhoty, které perfektně sedí. Já jenom Jitku takhle pootočím. Tady, asi to nepůjde na té kameře vidět, ale tady vlastně je vsunutý takový klínek. On je tady vsunutý proto, aby vlastně formoval tu postavu. Tyhle kalhoty mají push-up efekt na zadečku. Berte vždycky o číslo menší, než jste zvyklá. I u těch, co mám na sobě, i u kalhot od Jitky, protože jsou top. No a jsou ještě pod kolena navíc. To jsou takové ty kalhoty, které ženy milují na to léto. Když nosí kalhoty, tak ne všechny zvládají ty dlouhé v tom horku. A když potřebujete kalhoty, které sedí skvěle, tak a jsou takové ty vyletněné, tak Atelier Garder je skutečně jako dobrá volba. Zvládla bys i kolo v tomhle? Určitě. Určitě, že? Takhle určitě. Jako ženy, co rády se hýbou, ale chtějí určitě u toho vypadat dobře, že? Tak proč ne? Jemňonký proušek, není to nic výrazného, takže si myslím, že i na jemnější typ je dobrá volba. Myslím, určitě a téměř každá barva zase k tomu může být, mm-hmm. Co se týče triček. Mm-hmm. A Jituš, řekni ještě takhle, kdo tě nezná. Měla jsi to v životě vždycky s tím oblékáním takto, nebo jak to bylo? To práskneš něco takhle tady do kamery? No, vždycky se mi líbily pěkné kousky, pěkné oblečení, to ano, ale tak jako za posledních pár let, kdy jsem poznala v Opavě obchůdek nebo butik La Gabriela a začala nejdříve velmi nesměle jenom koukat a kochat se krásným zbožím. A pozvolna jsem podlehla neskutečným způsobem a prakticky už nic jiného nenakupuju, protože tady jsou tak skvělé kousky a krásné značky, že už to není nahrané, jo? už prostě mě ani nebaví někam jinam chodit. Jo, my se o tebe postaráme tady. Já musím říct, že co Jitku znám, tak jenom krásný. Já jsem ráda, že se našla, že si našla jakoby ten svůj domov, ten svůj styl. Když jsme se bavili o těch šatnících, tak vlastně s Jitkou jsme se poznali tehdy a chtěla udělat šatník. Ano, to jsem právě chtěla.
připomenout, že když jsem zjistila, že dáváš rady ženám, tak jsem si tě pozvala do Ano, to byl první kontakt. A hodně se mi líbila Gabka, když mi vždycky naznačila, v té době jsme se znali chviličku, tak jsme si vykali a ona, no to není váš styl, to donoste, ale to není váš styl. Gabka odešla, všechno, co nebyl můj styl, šlo do pytle. To chválím, nevždy to tak je. Nevždy to tak je, prosím ale vás. Učím se, stále se učím. Hmm. Ještě jsem dlouho dělala chyby a prakticky, až když pracuju tady a učím se s tebou, jako jak si tvořit ty šatníky, ty rodinky, tak teprve teď to začíná mít takový víc systém a můžu doplňovat kousky k sobě. Já musím říct, že když Jitka vejde do dveří, tak už jsem jakože, jo, že mi zaplesá srdce a to je to správně, když září ten člověk, bez ohledu na věk, bez ohledu na výšku, šířku, doplňte si cokoliv, ale myslím si, že když záříte, dokážete předávat tu krásnou energii těm druhým a o tom ten život vlastně je, o tom se obohacovat navzájem. A já chci jenom říct, že zkuste se nad tím zamyslet. Já vím, že je to jenom taková jako výzva, ale zkuste se nad tím zamyslet, proč vlastně řešíte tolik ty věci a hlavně proč se pořád otáčíte na to, co o vás řeknou druzí. Je to skutečně tak důležité, co si myslí sousedka nebo kolegyně v práci? Není to zbytečné? Není často hodit za hlavu a žít? No. A hlavně, když si myslí něco negativního, když pozitivní, tak ano. Ano. ne, ale často to ženy řeší právě jako, oni vyjdou šťastné z té kabinky a vidíte, že je to o to jejich, ale najednou tam přijde jakoby ta myšlenka, co by na to řeklo to okolí a najednou jako si sami začnou hanit ty věci a sami se začnou jako dehonestovat, začnou se vlastně napadat sami sebe. Takže jak řeklo spousta moudrých učitelů, že my jsme sami sobě svým největším nepřítelem. A s tímhle se tak s váma pomalu budu loučit, protože je to k zamyšlení a máte čas do příštího čtvrtku do 18.00, kdy opět na YouTube se uvidíme. Nyní aktuálně Monary a Atelier Garder Kousky jsou na www.lagabriela.cz. A když jsme byli u těch rodinek, tak já chci říct, ano, nezbláznili jsme se. Skutečně tento svetr patří do kolekce z června. A já vám řeknu proč. V Monary vlastně prakticky jsou lidé, kteří chtějí tvořit rodinky. A já tak jenom moc lehka přehodím přes Jitku svetřík. A tady pochopíte, proč je dobré si koupit rovnou k té kolekci ten svetřík. Protože jakmile začne, dejme tomu září, nebo se nám otočí ty teploty a nebude těch 30, tak Jitka takhle vyrazí, nahodí na to svetřík a bude prostě vypadat tak. Takže uvažujte nad těmi nákupy komplexně, pracujte s tím a radši si počkejte na ten svůj díl, třeba na u nás nebo u někoho jiného, ale počkejte si na jakoby ten setík dohromady, ať to vypadá skvěle, nebo pokud umíte kombinovat, tak si to dokombinujte, ale vždycky tak to přemýšlejte, protože takhle Jitku potkat, tak já do něčeho narazím. Protože je to krásné, mladistvé, nádherné. Já ti poděkuju, že jsi tady s námi byla. A my se jdeme podívat na video úplně nakonec. Mějte krásné dny, užijte si víkend. Naschledanou. Naschledanou.